deň. Dneska si urobíme mafiny. Se pýtate, aké mafiny? No, budú to také čokoládové mafiny. Vanilkové alebo čokoládové. No. Asi čokoládové spravíme. Spravíme čokoládové. Budeme si takovou misku, takovou velkou misku a dáme si do něj. Nalijáme si tady náhradní a je mi to otevřít. Tady se to otevírám. Dobré. A řeknu vám dopredu, že nesím na variantě 300 gramů. Což já si včuvidám. Tady 300 gramů mouky. Nasypeme si sem. Ještě váhu budeme potřebovat, takže tu si vynulujte a nechajte si. Mám na blízku. No tak zmenšíme plány, tak to myslím, že tato byla malá. Dobré, tak to je dobré. 300 gramů mouky. A dáme si do toho prášok. Potřebujeme 1,5 kypriacího prášku na 300 gramů. Gimana? Takže robíme vanilkové, tak tam dáme aj vanilkový cukr, ale robíme čokoládové. Zaberete si něco na premíšání. A umýjte si ruky. Premíšáme si mouku a kypriací prášok. Asi dáme šelmy kypí.
Dobre, som tu. Jeden sáček vanilkového cukru. A 300 gramů mouky si dáme jednu dvě malé kopcovité lžičky. Tady. Ještě jdeme do svěsta. Krásně nechto, tak to vypadá. A pramíškáme si suché ingrediencie. Ještě tam dáme jeden vanilkový cukor. Proto se tam dávali 2 kopcovité. Ne iba jedno. Tak, musí to být takéto hnědé a poriadně premíšať. Čil. Zabereme ten vanilkový cukor jeden. Tady vanilkový cukor. Já možná se pýtat, že keď jsou to kakaové mafiny, proč se tam dává vanilkový cukr? Vítam, lebo vanilkový cukr se dává aj do vanilkových aj kakaových. To potřebuje mít takovou trošku, minimálně taky trošku nádych vanilky. A ještě trošku cukríme normálním cukříkem. Já jsem Slovák, nejsem Čech. A přemíšáme si to a necháme si to odstát. A budete potřebovat včilu. A proto jsem si neupratoval toto, lebo aj to potřebujeme. Potřebujeme vajíčka, domácí mám. Máme měso kilel, trošku toho bílka. To co vyleje bílku. Ani neváhejte s tím, že byste to upratovali, prostě si iba, prostě, já tím neváhejte, že si to dali. Prostě byste to dali. Ani neváhejte, prostě to dejte. Si všechno nemusí, aj keď sa to vyplýtva, keď vám iba malý počet, jak to je. Ale keď je veľký, to už tam dajte. Jednu ruka sa mi zapadala, jo.
si jdete predehřívat půdu. Tam to jsem skoro zapekla bobol. A predehrejte na 220 stupňů. Alebo keď chcete, tak 200. Já si ji dám na 200. A vybereme si včil. No, to tam dáme. Dejte mléko, vajíčka. Hlavně to nedolejte. To bylo hodně otravné, aby to bylo, když se to vyjede. Nejlepší je originální máslo. Tady mám. A dáte si čtvrť 150 gramového másla. A to je minimálně 60 gramů. Proto jsme si měli ještě tu váhu necít. A tak tu. Ještě trošku. Dobro. Tady. Jo, neporešte sa. Najlepší rodiče, keď sú pri vás. A vždycky, keď jdete s něčím ostrým pracovat, vždycky nejde okolo sebe. Teď se od 6 roků mladý, nebo po celém. Zoberete si misečku, do které dáte máselko, do které dáte máslo, dáte si to roztopit do mikrovlnky na 30 minut. Dokud to není tekuté celé, nechajte to tam. Toto vám dobré. Máme tady, nechci mi to vylet, takže vám to takto ukážem. A keď sa to zahrívá, tak to voní jak popcorn. Takže to nejedzte, prosím vás. Robte to také. To prostě začalo ty vajíčka to valit. Máme krásně tady naša tekutá směs, naša suchá směs. A začneme do té suché směsi pomaly přilévat našu mokrou směs. A jdeme to do toho pri ní zamíšat. To nechce moc čekat a to tam prostě může vykydnout celé. No to jsou malé kožičky, Tak to bude mě na 3 plach. Víš to vidíš? Jsem si mohla večer.
No lebo keď to pôjdem do obchodu zaplatiť, tak ešte €50 si vypýtať. Jako 70 centů? No to ešte z tej veľnej furt mi došlo. Neviem, či tam nebyla pokuta, alebo takáto neplatil, furt to neplatil. Víš tak, neskoro sa to zaplatilo. No tady. To nejde zavřít toto. To se otevře a nejde toto zavřít. Právě, že já jsem to nejsou ty dva borky. Dobré, borky ne. Oj. Neskáč. Sice už jsem zasviněný, a i tak od tohoto cesta, ale chcem být víc. Další mítná badaň. Právě, že ono to je také tekuté, jak jsem si to spravil. Naštěstí tu mám ještě. Malou, velkou lžicu si zaber. Já vím, a já to nechcem nějak moc preplnit. Ne, preplnit. Tam vejde 1,5 velké lžice. Bys mal pekné tyhle. Tolko to se potřebuje na to. Ahoj, tata. U nás varíš. Mafiny robím. A dáme si to na 200 stupňů a na 20 minut. Tak minimálně 15-20 minut. Bylo toho, jak je to. Dokud vám to nezačne nepraskat a není to tam minimálně 15 minut, tak to nevytahujte. To dopadne špatně. Jo, a říkám vám, neprobujte to s takýma to malýma špárátkama, lebo sa popálíte. A bude to taká hrůza, to vás tak bude pálit. To bude normálně hrůzně něco. Okay. Takže uvidíme se, až keď bude ten výsledek hotový. A tady to máte výsledek. Jo, a bude to nějakou dobu trvat, až se to spraví. Toto, tak, to je hodně těžké, no, není to ani tak těžké, je to lehké. Takže doufám, že se vám toto video líbilo. Ano, tak zanechte like, odběr a když chcete mluvit to svým kamarádům poslat. A doufám, že se vám najde další video budu líbit. A zatím čau.